když vlastně člověk šel na hlídku, tak musel úplně komplet všechno zabalit, my jsme nesměli používat světlo nic, takže všechno se dělalo po tmě. Rozdělat si přístřešek, rozdělat si to spaní, převlít se do těch suchých hadrů, zalíst si do spacáku, potom mě někdo zbudil, že za půl hodiny mám hlídku, takže jsem si zase vylezl ze spacáku, zase úplně do těch mokrých hadrů, takže pak tam člověk hodinu prostě se jenom takhle klepal na té hlídce a vůbec vlastně nevnímal, co se děje kolem mě, jenom že to tam prostě potřebuje nějak přežít. Dnešním hostem podcastu Světový je poručík Filip Vilímek, člen 43. výsadkového pluku v Chrudimi. Já tě vítám u nás v podcastu. Ahoj, zdravím tě. Filipe, my jsme si tě pozvali k nám do podcastu, protože ty jsi absolvoval kurz nebo výcvik britského komanda All Arms Commando Course, což jsem teda pochopil, že je jeden z jako nejzdrsnějších výcviků, co může voják absolvovat. A ještě než se do toho pustíme, tak mám tady právě jednu otázku od jednoho z našich předplatitelů na Hero Hero a tak otázka konkrétně zní, jestli se tohohle výcviku účastní i ženy. Tak jak to probíhá z tohohle genderového hlediska? Tak zrovna v tom mým běhu, kdy jsem tam byl, tak se tam s náma jedna žena účastnila. Prošla vlastně tou první fází toho celého kurzu, ale do druhé už se vlastně nedostala, protože neprošla přes ty fyzické požadavky, které tam měly. No. Mhm. A z hlediska žen, jako tak obecně víš, jestli se toho účastní nějak pravidelně nebo se pokouší? Upřímně si myslím, že to je jako spíš výjimka tam. Mm-hmm. A myslím si, že to je oprávněně výjimka, protože nechci nějakým způsobem podceňovat ženy nebo tak, ale ta fyzická náročnost obecně toho kurzu je taková, že si nemyslím, že by jakoby bylo to tak přípustné pro všechny ženy, aby se toho mohly zúčastňovat, protože obecně za ty 4 měsíce celého toho kurzu, tak je tam fakt taková vysoká intenzita toho výcviku, že říkám, nechci je podceňovat, nemyslím si, že by byly nižší jako, nebo hůř na tom fyzicky, uh-huh, než jsou muži, ale říkám, zpravidla se děje to, že pokud tam ty ženy jdou, tak vlastně se nejsou úspěšné. No. Když vlastně takhle my lajci, když si o tom čteme, vlastně je to výcvik komanda, tak když se zmíní komando, tak si představíme, já nevím, třeba Schwarzeneggera někde v pralese a tak, tak co vlastně si můžeme pod tím představit jako v kontextu dnešní armády pod slovem nebo termínem komando? Ona, podle mě každá armáda k tomu přistupuje, k tomu termínu trošku jinak, a my máme vlastně svůj kurz komando taky. Každopádně u nás je to, dalo by se říct, elitní kurz, který může projít jenom pár lidí. S tím, že u Britů je to považovaný tak, jako jeden z požadavků k tomu, aby mohli sloužit u té námořní pěchoty. Což znamená, že aby mohli teda získat ten zelený baret a mohli sloužit u těch bojových jednotek té námořní pěchoty, tak musí tímhletím kurzem projít. Oni se potom definují sami ty jednotky jako komando jednotky, což u nás svým způsobem úplně tak nefunguje. U nás vesměs máme tady ten kurz dělaný jako pro velitele, což znamená, že když v České republice půjdu na kurz komando, tak je to braný jako top kurz, když to tak řeknu, mm-hmm, s tím, že když ho udělám, tak je to bonus jenom pro mě, ale pro ně je to vesměs požadavek, kterým oni musí projít, aby tam mohli sloužit, mm-hmm, u těch jednotek. A pokud jsem dobře hledal, tak ty jsi absolvoval i ten český kurz, teda ano. To bylo v roce 2019? Ano, myslím, že jo, 2019, jo. 4 roky zpátky už. No a když si právě po tom českým košel do toho britského, tak jaký nebo co jsi od toho sliboval, jaký jsi měl očekávání od toho, co tě čeká tam? Upřímně jsem moc nevěděl, do čeho jdu. Mm-hmm. Bylo to takový hodně rychlý na mě, když to tak řeknu, protože já jsem se vlastně dozvěděl 3 týdny předtím, než jsem tam měl letět, že tam opravdu letím do té Anglie. Takže já jsem neměl ani tak moc čas nad tím přemýšlet, bude to těžký, nebude to těžký, ale prostě byla to pro mě další výzva. Řekli mi, jedeš tam ty, tak jsem řekl, nemůžu udělat ostudu České republice, když tam jedu, a vzal jsem to prostě tak, jak jsem to vzal, a nakonec to klaplo. Mm-hmm. No tady ten výběrový proces je taky určitě zajímavý, protože jak se k tomu dostal, nebo jak se dostaneš k tomu, že ti někdo oznámí, že jedeš takhle na výcvik do Británie? Bylo to přes mýho velitele, protože původně tam měl jet on, ale on se zranil těsně předtím, než tam měl odlítat, takže tam měl potom ještě jeden můj kolega, který se po 14 dnech vrátil, bohužel, ze zdravotních důvodů a z rodinných důvodů. A potom teda přišli za mnou s tím, že asi teda si řekli, jo, tenhle ten člověk, když mu řekneme, tak tam pojede prostě, nebo nevím proč zrovna mě, ale zašli za mnou, nabídli mi to, já jsem teda řekl, že pojedu, a
bylo to vlastně s formou toho, že velitel za sebe hledal náhradu, ale jinak tam měl jet můj velitel původně. A funguje to i třeba z druhé strany, kdyby ty ses rozhodl, jako tenhle výcvik se mi líbí, chtěl bych ho absolvovat, že to může jít i z tvojí strany? Určitě, když já projevím zájem o nějaký výcvik, jako je třeba teď další výcvik, který by mě zajímal, tak je francouzská Guyana, kde se jedná o další. Ono se to přezdívá francouzský komando, ale není to tak úplně francouzský komando, je to spíš přežití v džungli, je to dvouměsíční kurz. A pokud ten člověk o to jako opravdu zájem má, tak může tam být nominovaný a potom záleží na tom výběru. Upřímně nevím, jak ten výběr probíhá, jestli se tam, určitě tam jsou nějaký kritéria daný dopředu, že to bude jazyk, bude to fyzická připravenost a tak dále, že podívají se na ty profily těch lidí, kteří se tam hlásí a podle toho potom vyberou oni, kdo tam pojede. Mm-hmm. A tady u toho britského, co bylo vlastně to, co tě jako přimělo na to kývnout, jaký to byly ty důvody? No tak bylo to to, že to ještě přede mnou nikdo neudělal a byla to taková výzva, no. Takže já jsem si řekl, určitě do toho půjdu, protože no takhle, nevěděl jsem, do čeho jdu, ale říkal jsem si, že proč to neskusit, no. Tak. Takže jako takový osobní, jako osobní nějaká touha třeba překonat, jako jí, asi bych řekl, vlastně nebylo koho překonat, protože tam nikdo nebyl, tak sebe možná překonat. No, asi bych řekl, že to bylo tak, no. Že jsem si řekl sám sobě, že prostě to chci něčeho dosáhnout, tak aspoň v tomhletom formátu, no. No a z toho profesního hlediska, toho vojenského, tě to zvýhodní jak potom, když máš za sebou konkrétně tenhle kurz, potom v české armádě? No, upřímně, asi žádná výhoda toho není. Je to, jak se říká, nice to have, prostě hezký mít, ale jako vyloženě, že by mě to někam posunulo, nebo to, tak to se říct nedá. Možná v rámci našeho pluku, výsadkového pluku, tak tam by to šlo využít, dalo by se to asi využít tak, že pokud půjdu teď na skupinu bojovního výcviku, což je vlastně jedno je to jedna skupina u nás, která má na starosti výcvik pro celý pluk, tak já tam vlastně smůžu jít s tím, že můžu potom předávat to know-how z té Británie třeba pro ty naše kluky tady. Mm-hmm. No a co se týče právě třeba tohohle know-how, tak co konkrétního jsi se tam přivezl, co třeba v Česku neznáme? Dobrá otázka a musím říct, že asi jsem si nepřivezl nic, co bychom tady už neznali, no. Takže ten kurz sám o sobě nabízí tu prestiž v tom, že je asi neznámý a jak bylo už řečeno, tak je to jeden z asi z nejtěžších kurzů v NATO obecně, ale že by to přineslo nějaký plusy pro nás, jako že to někdo tady u nás udělá, tak si myslím, že to nemá. A byla právě tohle jako jedna z těch věcí, co jsi říkal předtím, jakože když absolvuju tohle, tak to bude dobře jako nejenom pro mě, ale přivezu i nějaký to know-how, jako byl ten záměr i v tomhle? No, původně, když jsem tam jel, tak jsem si právě myslel, že to bude o něčem trošku jiným, než máme tady, že se tam naučím, třeba oni tam mají ty obojživelné operace, protože jsou to mariňáci, tak operují prostě většinou na vodě nebo tak podobně. Tak jsem si řekl, že tady ty zkušenosti tady až tak nemáme, takže třeba v tomhletom tématu, že bych mohl aspoň něco třeba tady předat dál. Ale bohužel, co se týkalo zrovna těch obojživelných operací, tak jsme na to tam měli vyčleněný 2 dny, co jsme to trénovali a vlastně to byla veškerá činnost. Jinak to byl úplný základ, co se dá říct, že dělají tady lidi na základní přípravě, potažmo u nás potom třeba v rámci toho výsadkového pluku, tak tam se to dělá v tom doplňujícím intenzivním výcviku, aby se ti vojáci, co vlastně přijdou, tak aby se dostali na nějakou základní úroveň. Mm-hmm. Já jsem právě přemýšlel nad tím, jestli třeba i ti jako velitelé můžou přemýšlet strategicky třeba tak, získáme nějaký know-how od britské armády a koho bychom na to mohli poslat? Třeba Filipa, protože je dobrý, tak ho tam pošleme, aby nám něco vyzvěděl. Upřímně nevím, jestli takhle nad tím někdo uvažoval, ale myslím si, že ta nabídka nám prostě přistála na stole, že se řeklo, jo, pojedeme tam, nebo určitě tam někoho pošleme, že to může být pro nás zajímavý, ale říkám, jako ten výsledek z toho kurzu je z mýho pohledu je téměř nulový, protože ten kurz jako by mě reálně nenaučil nic nového, co bych neznal. Samozřejmě jo, jsou tam nějaký postupy, které jsou trošku odlišné, než děláme my, ale obecně v tom slova smyslu ten kurz není nic, co by
co by prostě bylo wow, že se tady z toho někdo posadí na zadek. No. A už jsme se bavili i před podcastem, že ty těch kurzů absolvuješ jako v průběhu roku víc. Vlastně není to tady jenom to britský komando, tak jak náročně je potom udržovat se v kondici, třeba když projdeš nějakýma těma výcvikama, pak máš nějakou pauzu, nebo třeba konkrétně po tomhle výcviku se vrátíš, tak tu kondici, co tam získáš, jak náročně je si to nějak udržovat? Teď jsem se vrátil z toho výcviku, už je to teda pár měsíců zpátky a musím říct, že spíš si dávám takový oraz, takže nedělám vůbec nic a moje fyzička jde spíš dolů, než abych si udržoval, takže asi tak, no. Já jsem si právě říkal, jakože ten drill, jakože tam přece člověk tráví jenom nějaký čas, tak jako přijede trošku zvýhodněnej oproti ostatním smrtelníkům, tak jestli právě se snažíš jako naladit na to. Dohnal jsem to hodně energiťákama a podobně, takže jasně, chápu, že přijde potom nějaká ta odměna, no. Tak, tak. Já mám pak tady takovou otázku vlastně, jak moc je jistý, že kdybych na ten výcvik nastoupil třeba já, nebo nějaký obyčejný člověk, jak moc je jistý, že to nedám? V procentech pravděpodobnost? No. 99,9, ne, bez urážky. A ne, zase takhle. A jak jsem říkal, že jsou tam vesměs základní dovednosti těch lidí, tak ale je to předpoklad toho, že ten člověk už ty základní dovednosti umí. Což znamená, že vlastně ten kurz se hodně zaměřuje třeba ze začátku na topografii. Nevím, jak seš na tom s topografií, orientace v lese a tak dále. Tak když mám Google mapy, tak dobrý to právě. A buzola? Buzola, tak tu jsem měl někdy na základce v ruce. No. Takže... Tak možná, tak dávám ti 95% už. 95%. Ne, jako pokud by se tam přihlásil někdo, kdo třeba o armádě vůbec nemá povědomí, tak si myslím, že spíš z toho psychologického hlediska ten nátlak, jakoby, protože ono to vojenské prostředí je tak specifický, že člověk se na tom musí nějakým způsobem adaptovat. Že třeba u nás už od základního výcviku vlastně ti instruktoři po těch lidech řvou, aby se prostě dostali na nějakou úroveň stresu a dokázali pod tím stresem pracovat. A pokud si myslím, že tady na to není člověk nějakým způsobem připravený, tak kdyby tam naskočil takhle do toho rozjetýho vlaku, tak hodně rychle vystoupí zase. A vzpomeneš si na ten první den, jako ten příjezd na tu, jako na tu tréninkovou, jak se tomu říká, do toho výcvikového prostoru. Výcvikového prostoru v Británii. Že? Pamatuju si to, a vlastně měli jsme tam první den nástup a dostali jsme seznam materiálu, který bychom měli mít pořád u sebe. Já jsem polovinu z toho u sebe neměl, protože mi řekli, že mi všechno vydají až na tom místě a že všechno dostanu, že si pak budu moct všechny ty věci zabalit. Jenomže to proběhlo tak, že prvně jsme dostali papír, potom jsme měli nástup a hned na to dělali takzvaný cikáňák, což je vlastně kontrola toho materiálu, který máme mít u sebe. A teď já jsem polovinu věcí neměl. Takže jsem za to dostal tam pěknou bídu teda. A říkal jsem si, že jestli to takhle bude probíhat celý 4 měsíce, takže nemám šanci tady to přežít. Takže vlastně hned na začátek jsem tam dostal, myslím, za jednu chybějící věc asi 50 angličáků. Já jsem chtěl říct 10. Ne. A já jsem si říkal, to nemůžu myslet vážně, že to je nějak moc. A teď se mi to jenom načítalo a říkám, no tak zaskončil jsem asi na 250 angličácích, pak jsem tam ještě běhal různě kolečka, že to bylo formou závodu, protože těch provinilců tam bylo víc a vlastně vždycky první jenom mohl z toho kolečka vystoupit a další to běželi znova. A bylo nás tam třeba 10, takže jsme furt takhle běhali do kolečka, dokud poslední nevypadl. A to je nad rámec ještě toho celkového výcviku? Tak to bylo jenom tak jako pro rozehřátí tam. Takže ani když tam přijedeš, tak jako už ani z těch jako někdo pořadatelů nebo těch velitelů tam ti jako neřekne, jakože jaký drill to bude, to prostě vycítíš z toho, až tam nějak seš v tom prostředí? Asi tak bych to řekl. Jakože myslím si, že k těm lidem tam nepřistupují úplně v rukavičkách, že by se tam o ně starali jako jednotlivce, berou nás prostě jako grupu lidí a je jim to vlastně jedno, že reálně, když to tak řeknu, je to takový profesionální přístup, že oni nás ze začátku ani nechtějí znát, protože nevědí, kdo jak na tom je. Takový neosobní přístup k těm lidem a chovají se tak, jako bych řekl, aspoň z mýho pohledu ke všem stejně, což si myslím, že je jakoby správně v tady tom. No a až potom po čase si k těm lidem získávají nějaký přístup a už tam je trošku třeba na konci s těma instruktorama už bych řekl, že jsme byli pomalu jako přátelé, že? Protože oni nám předávali ty svoje znalosti, zkušenosti, učili nás to a vlastně po celou dobu toho kurzu, co tam s náma byli, tak nějaký to
nějaký ten vztah tam vzniká, takže potom říkám, na začátku je to tak, že všichni jste mi úplně jedno a vlastně s postupem času už se to dostává do nějaký jiný fáze. No. Mm-hmm. A oni jsou potom s váma v průběhu toho výcviku jako celou dobu, pořád ti sami instruktoři? Vlastně se to, nebo u nás jak to bylo, tak byli jsme rozděleni do 3 skupin. Každá skupina dostala 2 ty svoje hlavní instruktory a ty vlastně 2 instruktoři jsou po celou dobu toho kurzu s náma. Bavili jsme se o té fyzické kondici, že je to taky samozřejmě předpoklad toho, ale jak to říct, bere se v potaz i nějak jako, nechci říct inteligence toho člověka, ale kdybych použil tenhle termín, tak možná rozumíš, co ti myslím, jako jak je na tom člověk z hlediska nějaký jako mentální výbavy, nebo se s tím už jako počítá, že na tom bude dobře. Hodnosí se tohle tedy? V té první fázi bych řekl, že vůbec, že tam může být prostě, když to blbě řeknu, dláto, který jenom uklikuje všechno nebo uběhá. Ale postupem času se dostáváme do fáze, kdy ten člověk už bere zodpovědnost za zbytek té jednotky, což znamená, že se dostává do funkce velení. A na to velení už musí být alespoň trošku kapacita na to, aby byl schopný koordinovat ty lidi, vymyslet třeba nějaký plán, vymyslet nějaký manévr a být dostatečně inteligentní na to, aby těm lidem to dokázal předat, aby to každý jednotlivec pochopil. Samozřejmě i z druhé strany, ti ostatní to musí chápat taky, takže i ti by měli být na nějaký aspoň úrovni inteligence, že by to neměl být prostě člověk se 70 IQ, aby prostě tam jenom jo, vezmu, jo, běžím, jo, střílím. Uh-huh. Jako samozřejmě i takový tam jsou, ale na těch velitelských funkcích se tady to asi úplně nevyžaduje. No. Uh-huh. Tam spíše ten požadavek na ně trošku větší v tom, že jako chtějí, aby to nebyly úplný dokázali no. Využít i nějakou třeba tu jako velící roli? Nebo... Tak. No, protože, co jsem si o tom četl, o tom výcviku tady těch Royal Marines, tak oni jsou zaměření jako na fungování ve skupině, kdežto ještě můžou být třeba výcviky speciálních sil nebo jednotek, které můžou být zase zaměřeny na jako jednotlivce, jestli to dobře chápu. Takhle si ty výcviky se dělí. Oni tam, ono, ten kurz takhle, jak je nastavený, tak právě, jak jsi teď sám řekl, tak je vedený k tomu, aby ta skupina se starala jakoby, jak to říct, zároveň sami o sebe a aby se starali navzájem sami o sebe, což znamená, že každý by měl být schopný o to se postarat, o svoje nohy, o svoje zdraví, o svoji hygienu a tak dále, ale i na druhou stranu by měl pomáhat těm ostatním, protože na tom kurzu obecně se hodně chodí a když se hodně chodí, tak potom se dělají záděrky nebo puchýře a podobně na nohách a ty lidi, někteří s tím mají trošku větší problém, protože když se naloží třeba nevím, 50 kg do batohu a jde se s tím třeba 30 km přesun, tak prostě někteří lidi na to nejsou fyzicky stavěný, že jsou třeba menší nebo mají kratší, když to řeknu, mají kratší nohy, mají menší váhu a když se jim naloží takováhle váha na záda, tak prostě nejsou schopní ujít takovou vzdálenost. Takže je to i o tom, že si třeba mezi sebou ty lidi přerozdělí ten materiál tak, aby ten jeden netáhl těch 50 kg, ale aby se mu třeba dalo do batohu jenom 35, někdo za něj vezme třeba tu vysílačku a podobně, která váží další 10 kilo a takhle se ten materiál přerozdělí a vlastně, aby si ty lidi pomáhali, ale realita, jak to tam bylo, tak to tak úplně nefungovalo, no. Mm-hmm. Ale směřuje to ty lidi k tomu, aby se takhle jako vychovali na konci toho kurzu, aby prostě byli soudružní trošku. To byla právě věc, kterou jsem se dočetl v popisu toho výcviku, že jako by mělo nebo bys měl demonstrovat nějak, že máš cit tady pro tyhle týmové kvality, jakože před začátkem toho kurzu, na to tam jako z toho tě nějak zkoušeli, nebo to se tam na začátku neřešilo? Já si myslím, že vlastně v rámci celého toho kurzu, nebo prostě počas toho kurzu, tak ti instruktoři dělají takový malý testy a oni tady ty věci odhalují jakoby pomocí těchto testů. Vlastně není to test, že by dostal člověk papír a tušku a něco napsal, ale je to třeba test, kdy my jsme měli právě už několikátý přesun takhle po sobě a už všichni toho měli prostě plný zuby a neměli jsme dostatek jídla, měli jsme jenom trochu vody a podobně. A jakom přišel instruktor s tím, že měl uvařený vajíčko. A někomu to vajíčko dal a teď sledoval, co s tím vajíčkem udělá. Někdo prostě to oloupal, snědl to a šel dál. Někteří ostatní prostě to vajíčko vzali, oloupali ho a třeba se rozdělili s ostatníma. A tady to přesně oni jakoby pozorují po celou dobu toho kurzu, kdo se jak profiluje a kdo je týmový a kdo není. Ale byli tam i lidi, kteří tady to vajíčko slupli celý sami a prošli až do konce a vlastně si ten kurz udělali. Mm-hmm. Takže ano, oni sledují ty lidi, jak se kdo profiluje, ale myslím si, že jako ve finále to nemá vůbec žádný význam.
asi může to mít, pokud ten člověk to bude mít nahnutý, jestli se o něm rozhoduje, jestli ten kurz udělá, neudělá. A když se ukáže, že ten člověk je opravdu jako individualista a solista, tak asi pravděpodobně v tom případě by ho jako sekli. Ale pokud ten člověk vlastně prošel tím kurzem bez nějakých větších problémů a profiloval se jako individualista, tak si myslím, že i přes tomu to prostě dá jakoby ten zelený baret a to privilegium to tam nosit. A v té situaci s vajíčkem ty jsi konkrétně se zachoval jak? Já jsem se rozdělil, ale rozdělil jsem se, protože jsem tam nebyl jako jediný mezinárodní student, ale bylo nás tam trošku víc, byli tam ze začátku ještě s náma dva Američani a teď nevím, jestli 11 nebo 12 Nizozemců a já jsem se hodně zblížil s těma Nizozemcema, protože oni přístupově byli naladění tak jako já, že byli na stejný vlně se mnou a pak jsem se právě rozdělil s těma Nizozemcema, kteří toho teda taky už měli plný kecky a dali jsme si vajíčka zároveň. Ten další dostal pak párek, takže přinesl zase párek, takže jsme si rozdělili párek a podobné věci, no, takže my jsme jakoby takhle drželi jako skupina při sobě, no, protože ti, já to nechci jako takhle škatulkovat, ale ti Briti obecně nebyli tak týmoví, byli, to mě právě překvapilo, že oni byli hodně individualisti, že v tady těch testech oni si vlastně všechno nechávali pro sebe, nebo že se neradi dělili, nebo že neradi pomáhali, že když přišlo k tomu, že měli jsme nějaký další přesun a měl jsem tam přerozdělit nějaký materiál a zůstal tam, jsem třeba vysílačka, kdo měl vzít vysílačku, tak někdo z Britů nikdy neřekl, já ji vezmu, že prostě já ještě můžu, tak já ji vezmu, ale vždycky to právě byli ti Nizozemci nebo podobně, kdo se takhle o to přihlásil dobrovolně. Takže si možná spletli výcvik, možná měli dělat výcvik těch speciálních jednotek. Ne, to určitě ne. Který jako jsou... jsem to myslel, který jsou zaměřeny jako na to nasazení jednotlivce. Chápu, ale ono zase tady to bude asi úplně o ničem jiném, jako zrovna u těch britských speciálních jednotek, no, že to nebude čistě jenom o té soudružnosti, nebo o tom přežít sám jako jednotlivec také v poli, ale tam bude asi víc aspektů, no, co budou požadovat od těch lidí. Jasně, chápu, že to berou, jsou Briti, britským výcviku, tak to berou asi trošku jinak. Tak. Jasně. No, když jsme mluvili i o tom nedostatku jídla, nebo možná i nedostatek spánku, který tam člověk zažívá, tak to je jako plánovanou součástí toho výcviku, že tě to má provést tím výcvikem? Určitě, ono ze začátku, ono prvních 12 týdnů je to nastavený tak, že člověk musí pracovat jenom s tím, co dostane. Což znamená, že má fasovaný vařič, má fasovaný batoh, má pouze ten webbing, který dostal jako ty britské armády a podobně. Má všechno jenom to, co se dostane, což je vlastně to, co se dostává většinou, tak jakoby to ten nejnižší level toho, co člověk může mít u sebe. To, co si vlastně člověk potom kupuje jakoby za svoje peníze, tak je jako i nadstandard, který mu to dělá příjemnější. Ale oni chtějí vidět, že i ten člověk je schopný pracovat s tím minimem, co dostane, což znamená i to jídlo. Takže my jsme vlastně dostávali ty BDPčka, což jsou bojové dávky potravy britský, kde, nebo MRčka, nebo jak, nevím, jak, kdo to zná, ale byl to vlastně spito s jídlem, kde je jedno hlavní, nebo dvě hlavní jídla, jedna snídaně a nějaký jako sušený maso a podobné věci, nebo M&M's a takový věci, jako na tu energii, aby člověk měl ty energetické hodnoty, které by měl mít. No jenom, že ono toho jídla není zas tak moc, protože jeden pytlíček má, dejme tomu, 300 gramů a ono, když člověk má ten výdej takový, jaký tam má, tak to nestačí, to jídlo. Protože je to braný jako průměr na osobu, dejme tomu na 80-kilovýho chlapa, který svým způsobem nemá nějakou vyšší fyzickou aktivitu, a pokud tam je potom jako člověk na výcviku, tak mu to jídlo prostě nestačí. Takže ono v rámci postupem několika dnů, tak člověk má čím dál tím větší hlad a tak dále. I s tím spánkem to je vlastně stejný. Že jsme tam měli výcviky, kdy jsme měli třeba jednu, dvě noci, co jsme nespali vůbec a potom se to takhle tak stupňovalo, že pak jsme spali třeba 3 hodiny, 4 hodiny a tak dále. Ale obecně jsme tam toho moc nenaspali, co se týkalo přímo tady toho výcviku v tom pole. Takže je to plánovaný od nich, aby ten člověk byl schopný právě, jak říkám, pracovat s tím minimem, s málo spánkem, s málo jídlem a s tím nejhorším materiálem, co vlastně může dostat. Jakože simulovalo to podle tebe jako
věrohodně nějaký reální podmínky, které bys mohl zažít? Jako takhle. V reálných podmínkách, abych využil to právě ten maximální komfort, který můžu mít. Což znamená, že já bych si vzal ty svoje věci, které já jsem si nakoupil, nebo ty, které já jsem dostal, ale snažil bych se využít takový to maximum, co já mám. Tady to bylo, dalo by se říct, ještě jako i pod úroveň toho všeho, že vlastně to, co tam člověk měl, tak bylo pomalu na úrovni, blbě, když to tak řeknu, tak přežití, protože říkám, byl tam jeden lihovej vařič, na kterém jsme museli vařit vodu v třeba -7 stupních, takže tam člověk vařil třeba hodinu a půl, prostě jednu bandasku vody a podobně. Jo, teďko máme jetboily, který to prostě jsou schopný uvařit za minutu a půl, jo, nebo za 2 minuty a člověk to už potom dál nemusí řešit. Ale říkám, je to prostě v koncepci toho kurzu, že prvních 12 týdnů prostě člověk musí pracovat s tím, co má. Mm-hmm. Já jsem právě myslel, že tě to připraví jako že to simuluje ty podmínky, abys potom přesně věděl, jakože mám tolik málo věcí, já jsem tady v týmu někde v boji, tak se zachovám takhle, protože jsem se naučil třeba v tom kurzu. Ono tady to je, nebo proč se tady to dělá, tak je to kvůli tomu, aby člověk byl právě schopný i s tím minimem, i když je zvyklý na ten komfort, tak aby i s tím minimem byl schopný prostě pracovat tak, jak má. Což znamená, jak říkám, aby si byl člověk schopný uvařit vodu na lihovém vařiči, aby byl zvyklý na to, že nemá takový přísun potravin, protože já když bych jel na výcvik, tak si třeba nakoupím teď komplácnu tuňáky jenom. Jo. Ono to je jedna blbá konzerva, ale i ta jedna blbá konzerva už tu energii tomu člověku dá. A takhle to je s více věcma. Ale říkám, ono to je stavěný tak, abychom prostě byli schopni i s tím minimum fungovat tak, jak máme. No. Ale s těma nákupama to je zajímavý. To jsem nepředpokládal, že si nakupuješ jako sám, jako za nakolik to tak vyjde ten trénink, teda výcvik. No to záleží, jak moc šetřím nebo ne, no, ale většinou, co si dělám, tak je takzvaný nutty bag, což jsou vlastně oříšky, čokoláda, sušený ovoce a tak dále. A vlastně si to mám někde v kapse a když prostě mám, nebo když není čas na to se najíst nebo tak, tak si jenom hrábnu do toho a je to vlastně hodně rychlej přísun energie, cukru, všeho možného. Prvních těch 12 týdnů jsme tady to používat nesměli, takže to bylo až potom vlastně na tu finální část toho kurzu a to my jsme tam vlastně měli prostor, protože v té posádce, v tom prostoru, kde my jsme byli ubytovaní, tak tam měli takový malý obchody, kde si vlastně člověk mohl doplnit, co potřeboval, ať už to byly, já nevím, pokud někdo ujížděl na čínských polívkách, tak si koupil čínské polívky, pokud někdo měl rád čokoládu, koupil si čokoládu, pokud někdo chtěl kafe, koupil si kafe a tak dále, no, takže takhle jsme si tam mohli vlastně dozásobit. Jasně, koupil si čínskou polívku, pak tam hodinu a půl vařil tu vodu a pak si mohl tam udělat, protože možná bylo dobrý zmínit, že ty jsi tam byl v zimních měsících teda na tom tréninku. Tak, no, od konce listopadu po 31. března, no, takže to nejlepší období. No, bavíme se taky průběžně o té přípravné části a potom o té výcvikové části a ta přípravná část už v rámci toho kurzu, ta teda trvá jak dlouhou dobu? Ten beat-up, vlastně to je ta první část, na kterou člověk se, nebo kterou musí projít, tak trvalo 7 týdnů s tím, že tady ta část je příprava na samotný kurz, především v té fyzické příprave. Oni tam dbají na to, že se tam běhají hodně překážkovky, je tam hodně tělocviků a řekl bych, že obecně tady ta příprava je daleko těžší než potom celý samotný kurz. Mm-hmm. Takže těch 7 týdnů je vlastně intenzivní ve fyzičce, i když to tak řeknu, v těch přípravách v poli, kdy vlastně jsme jezdili na ty výcviky a měli jsme tam hodně topografie. Na té topografii se pořád běhalo, protože to bylo jeden hvězdičák, vrátil se člověk, běžel další hvězdičák, vrátil se, běžel další hvězdičák, vyspal se 3 hodiny a znova. Takhle to jelo třeba 3-4 dny v kuse. Takže tam člověk prostě naběhal hodně kilometrů a tam ti instruktoři měli právě takový ten selektivní přístup, že oni chtěli vyřadit ty slabší kusy o to, aby se nedostali právě do toho kurzu, protože oni chtějí pracovat v tom kurzu už jenom s lidma, o kterých jsou 100% přesvědčení, že fyzicky jsou dobře připraveni na to, aby to zvládli celý. Takže vlastně z tady těch 7 týdnů prvních to musím říct, že bylo opravdu peklo. No. A hvězdičák, to je kdo? Pro nás, pro kontext. Hvězdičák je hvězdicový pochod
V jejich případě hvězdicový běh, kdy vlastně člověk dostane několik bodů na mapě a v daném pořadí musí ty body jakoby oběhat a musí to přesně trefit. Což znamená, že když byl třeba v noci nějaký hvězdičák, tak vlastně dostal, nevím, my tomu říkáme gridy, což jsou souřadnice, a musel si je vyčíst na mapě. Potom si zadat vlastně ty azimuty, což jsou vlastně ty stupně, pod kterým měl běžet. No a potom běžel od jednoho k druhému. No. Takže tak to funguje. Jasně. A ještě jedna taková podmínka, co byla právě tady pro ty hvězdičáky, tak všechny ty hvězdičáky musely být splněny s tím, že pokud někdo nesplnil jeden hvězdičák, tak měl takový dalo by se to říct, jako černý puntík, a pokud nesplnil druhý hvězdičák, tak tam končil vlastně. Takže to bylo taky, že to bylo zase pod stresem, kdy člověk se prostě soustředil na to, ať fakt všechny ty body stihne najít, protože to bylo vždycky v nějakém časovém rozmezí, kdy to prostě musí stihnout. Bylo to třeba teďko nevím kolik, myslím si, že 2,5 hodiny na nějakých 12 kilometrů, s tím, že člověk má prostě na sobě pořád tyto vybavení, což byl ten webbing, batoh, helma, zbraně a všechno. Takže ono takhle, ono, když si člověk řekne, půjdu 12 kilometrů, mám na to 2,5 hodiny, tak je to v pohodě, ale potom, když to člověk musí vyčítat z mapy, musí to vyhledávat, jakoby přímo ten bot, aby ho našel, a je tam pod tím časovým stresem, tak to úplně jakoby tak jednoduchý nebylo. Ještě ověšený vlastně všema tak, těma věcma na tak, sobě. Tak. No, dá se vůbec tady, řekněme, i u té přípravné fázi hovořit o něčem jako o běžným dni vlastně v tom výcviku? Tak s běžným dnem bych to nepřirovnal. Jako, jestli je to třeba jako v něčem jako takový, jestli je to v něčem rutinní, nebo prostě ten každý den je nějak jako odlišný, protože ty zmiňoval třeba, že tady jsme nespali vůbec, tady jsme dělali to a to, tak jestli tohle se tam vůbec vyskytuje. Ano, řekl bych, že ono se to stupňuje co týden, tak tím je to intenzivnější. Byla vždycky první fáze, byl první týden, což byly vlastně jenom tělocviky. Potom byla druhá fáze, druhý týden, což bylo a vlastně ta příprava v té poli, což byla ta topografie, to, jak se člověk má o sebe postarat v tom poli, a potom tam byl jejich oblíbený wet and dry drill, což je věc, kterou upřímně úplně nenávidím a doufám, že už ji nikdy dělat nebudu, kdy člověk musel skočit do vody. A potom vlastně, když jsme udělali nějaké to rozmístění, jakoby ta jednotka, tak jsem musel převlít do suchýho, zalízt se do spacáku, a když šel v noci zase na hlídku, tak zase musel ze spacáku vylízt, zase se převlít do těch mokrých hadrů, o hodinu tam ležet na zemi, potom po té hlídce zase si zalízt do toho spacáku, zase převlít do těch suchých věcí a tak dále. Takže vždycky, když vlastně člověk šel na hlídku, tak musel úplně komplet všechno zabalit, my jsme nesměli používat světlo nic, takže všechno se dělalo po tmě. Rozdělat si přístřešek, rozdělat si to spaní, převlít se do těch suchých hadrů a zalízt si do spacáku. Potom mě někdo zbudil, že za půl hodiny mám hlídku, takže jsem si zase vylezl ze spacáku, zase úplně do těch mokrých hadrů, takže pak tam člověk hodinu prostě se jenom takhle klepal na té hlídce a vůbec vlastně nevnímal, co se děje kolem mě, jenom že to tam prostě potřebuje nějak přežít. No, takže tady to by byl vlastně jejich asi nejoblíbenější drill, který se dělal, řekl bych, skoro každý den. Každý den tohle. Skoro každý den, no. Když jsme byli na tom cvičení, tak když třeba nepršelo zrovna, což nebylo, jako, ono to tam je takový obvyklý, že tam prší hodně často v Anglii, tak když nepršelo, tak oni si našli nějaký způsob, jak jsme se měli namočit. Což znamenalo, že jsme se tam třeba museli proplazit bažinou, nebo že jsme dělali angličáky v potoce a podobné věci. A vždycky jsme prostě mokří byli. Což znamená, že vlastně v těch zimních měsících to nebylo úplně tak příjemný, kdy třeba bylo. Ale většinou bylo kolem nuly, že ne úplně vždycky mrzlo, ale pak jsme tam měli asi ty nejhorší dny, kdy bylo, říkám, kolem -7 stupňů. A když jsme se tam měli proplazit potokem a pak se dělat tady ten drill pořád a pořád dokola, tak člověk už to měl jako až takhle nad hlavu. No to je pravda, že tam se taky v těch nějakých jako charakteristikách toho výcviku mluvilo o nějakých přesunech v mimořádně nehostinným počasí. A jak, víš třeba, jak se to v těch měsících, kdy jako je léto, simuluje nějak tady tyhle podmínky? Já právě, co jsem slyšel, tak v těch letních měsících, když jsou až hodně velký vedra, tak oni naopak ty dlouhý pochody ruší. Což jsem si říkal, že je trošku nefér. A je to z toho důvodu, že vlastně v zimě, když člověk ten má pochode, tak se vždycky nějakým způsobem zahřeje a jako relativně by se mu nemělo nic stát.
ale pokud člověk jde v létě, kdy má třeba 35 stupňů a jde tady ten delší pochod, už mu dojde třeba voda, tak může skolabovat a prostě může tam, hrozí tam nějaký zdravotní riziko. Mm-hmm. Takže z toho důvodu oni, když jsou hodně velký vedra potom v létě, tak tady ty, jako, tady ty dlouhý pochody ruší. No. Proti riziku nějakého zmrznutí? Jako, to že, to nikoho netrápí. Kdyby se to jako využilo, jako, to, že to... kromě místo zimy teďka využijeme velký vedra, jako ty extrémní podmínky. Ne, to tam takhle úplně nebylo. No. Dobře, no. No a takhle, když bavíme o tom, že to prostě je peklo, zažíváš tady tyhle ty převlíkání do těch toho mokrého oblečení, tak co třeba v takovým jako pátým týdnu, kdy si řekneš, mám ještě, já nevím, 8 nebo 9 týdnů před sebou a když už toho máš fakt dost, co ti jako v tom pátým týdnu pomůže, prostě se na to nevykašle, dá pokračovat dál. No, to je právě dobrý vědět tady to a já sám to ani nevím, co mě tak jako drželo v tom, abych tam pokračoval tady v tom šílenství, ale upřímně mě jako hodně pomáhala rodina, přítelkyně, kamarádi a tak dále, protože v tom kurzu máme pořád přístup k telefonu. Nebo ne pořád, když jsme byli na cvičení v lese, tak to se vždycky zapečetilo a nesmělo se to používat, ale pokud jsme měli právě tu fázi těch tělocviků, jak jsem říkal, tak vesměs člověk si mohl zavolat domů a podobně. Takže já jsem si vždycky vybrečel, jak to je hrozný a jak mě to tam trápí. Všichni mě jako podpořili, že to bude dobrý. Mm-hmm. Já jsem znovu jakoby načerpal takovou tu motivaci. Říkám si, jo, dobrý, prostě zvládl jsem 5 týdnů a prostě budu pokračovat dál. Ale upřímně pro mě bylo vždycky asi takový motor jako jít dopředu, že vždycky jsem si říkal, i když to byl první týden, říkám, já jsem tady přežil týden tohle něčeho hroznýho a přece to jenom tak nezahodím, že teď to vzdám. Tak jsem si řekl, ne, dobrý, prostě budu pokračovat dál. Byl druhý týden a říkám, co ještě nějakých 16 týdnů přede mnou, to nemůžu přežít, ale říkám, už jsem tady strávil 2 týdny a říkám, zase nezahodím ty 2 týdny, které už jsem tady prožil a takhle jsem vlastně pokračoval furt do konce, kdy vlastně někdy v půlce už jsem si říkal, ty už jsem v půlce, tak teď už to už prostě už jsem půlku dál. Sice je to furt hrozný, že další půlka je přede mnou, ale furt tam byl ten motor toho, že jsem už tam něco odevzdal, jako nějaký výkon, už jsem tam hodně tomu obětoval a že nechci jenom prostě tak říct teď dost, protože zrovna teď jsem v nekomfortu a prostě to jsem tam jako takhle neměl, že bych se prostě vzdal jako tak jenom kvůli něčemu, že mi prostě nebylo dobře, že mi byla zima, že jsem byl unavený, že jsem měl hlad nebo cokoliv, takže. No a bylo tam třeba nějaký jako cvičení nebo nějaká věc, kterou musel projít, u který jsi řekl jako že tohle nedám? Jako ne, nemyslím ty podmínky, ale konkrétně nějaký drill. Jo, bylo jich tam. Těch cvičení tam bylo spoustu a říkám, no, hlavně to bylo třeba, když jsme měli právě tady ty wet and dry drilly, kdy jsme byli třeba 4 noci venku a každou noc jsme prostě takhle skákali do té vody ledové a už fakt ten organismus už je vyčerpaný. A když člověk ještě skoro nespí, když třeba naspí 3-4 hodiny denně, tak už prostě už toho bylo fakt jako už přes čáru. A vzpomínám si na jedno cvičení, kdy to bylo vlastně v rámci toho beat-upu právě v té první fázi těch 7 týdnů, kdy nás nastoupilo do toho cvičení 27 a dokončili jsme to 4 právě. Mm-hmm. Takže tam to bylo takový zlomový bod a říkal jsem si, tak přece tady nemůžu být za nějakýho, jak to říct slušně, nemůžu být tady prostě... Vlastizrádce a nemůžu říct, že teď prostě to tady vzdávám, tak jsem furt mě to jako, ono je to blbý říct, ale když člověk vidí, že někdo na tom vedle něho hůř než on sám, tak jakoby je to furt taky motivace, když člověk vidí, jak už tam někdo trpí, jak už tam leží v křečích, že jo, na zemi, nebo jak tam někdo šíleně kulhá a já furt chodím normálně, jak si říkám, ten člověk je na tom furt hůř a furt tady je, tak já ještě mám prostě tak velkou rezervu, jako že furt můžu pokračovat. A takhle to pokračovalo až do té doby, kdy jsme tam skončili 4. No. A když jste třeba v těch 4 a už tam jeden prostě mrzne, druhý kulhá, tak jako povídáte si spolu nějak, nebo máte vůbec na to náladu? Nebo no, my si tam úplně tak povídat jako nesměli a vlastně tady to ale byl zrovna už poslední den, kdy jsme skončili 4. A nebo takhle. Před tou poslední disciplínou, což byl speed march, tak nás bylo 7 a během toho speed marche odpadly další 3 lidi, takže právě jako do finále jsme došli až 4. A před tím speed marchem, což je vlastně zrychlený přesun,
A myslím, že se to běží 10 km v hodině s tím, že jo, 10 km v hodině s tím, že člověk má 21 liber, což je zhruba 10 kg zátěže, plus zbraň, která měla 5 kg, takže dejme tomu 15 kg. A běželo se to na nějakých asi 6 km. No a vlastně po celém tom týdnu, kdy je zase člověk furt promočený, oni nás ještě tam hodili právě do té bažiny, abychom měli plný boty vody, aby se běželo to líp, tak jsme se právě rozeběhli tady na ten speed march a některým lidem prostě to neudělalo úplně dobře, že jak už je třeba po celém tom týdnu boleli kolena nebo záda nebo něco, tak tady to akorát dorazilo a říkám, do toho finále jsme nakonec doběhli 4, ale v tom průběhu toho jsme se jako všichni podporovali právě, to je ta odpověď na tu otázku, jestli jsme se tam mohli bavit, nemohli, tak jakože pláceli jsme se tam, jo, pojď, pojď, jako podporovali jsme se tam s těma klukama, no. Taky to demonstruje prostě tu jako týmovost. Tak. V tomhle. A dostal se tam třeba někdo do nějakého, teďka se tam zase jako like, který neví, jak to asi v armádě chodí, ale jestli v těchhle z těch podmínkách jako extrémních pro toho člověka, jestli se tam někdo dostal do nějakého konfliktu s tím instruktorem. No, myslím si, že si to tam nikdo nedovolí, aby se dostal přímo do konfliktu, aby tam třeba po něm začal řvát nebo tak, protože to by pro něj automaticky znamenalo, že končí v tom kurzu. A no, určitě byli tam míň oblíbení instruktoři, byli tam víc oblíbení instruktoři, ale i s těma méně oblíbenýma instruktorama prostě člověk musel, nechci říct vyjít, ale musel respektovat to, co oni prostě tomu člověku řekli. Takže když bezdůvodně prostě někoho vzal, hodil ho zase do bažiny, tak prostě musel to respektovat a brát to tak, že to je v rámci toho kurzu a že holt měl prostě jenom smůlu na instruktora ten člověk. Ale nikdo tam nebyl takový, že by se postavil a řekl, já ti na to kašlu a to dělat nebudu, nebo tak, to vůbec. A jak pro cizince tam byl, nebo konkrétně pro tebe, jak velký problém byla jazyková bariéra, byť to je tedy angličtina, ale umím si představit, že přece jen to nejsou rozkazy v češtině. Ze začátku velký problém. A hlavně ono, obecně ta vojenská angličtina mi přijde jak další plus jakoby jazyk na angličtinu, protože tam je tolik výrazů, co já jsem třeba neznal. A musel jsem se vlastně v zaběhu, jakoby v průběhu toho kurzu učit ty výrazy sami. Protože jsem říkal, já jsem vůbec tam o něčem začali bavit a co to je jako za slovo, že to vůbec neznám. A to bylo vlastně stěžení slovo, o čem se tam všichni bavili. A říkám, já vůbec nevím, co ti myslej. A teď jsem furt nad tím tak přemýšlel. Ale nakonec jsem se dostal do fáze, kdy to jako šlo, ale pořád jsem tam měl, i ke konci jsem tam měl instruktory, kteří měli tak strašný přízvuk, že já vůbec nevěděl, co po mě chtějí třeba. Že někdy oni hrozně rychle mleli, takže já jsem jim jakoby neúplně rozuměl každý slovo a ještě to byl tak zvláštní přízvuk, že oni občas A udělali E, s E udělali A já pak úplně říkám, no tak o čem to teď mluví, jakože ty slova mi nedávaly, jakoby ta posloupnost mi nedávala vůbec smysl. A zrovna jeden z těch instruktorů byl právě instruktor na tělocvik, který vždycky začal najednou z ničeho nic řvát, poběžíte tamhle k tý kládě, teď poběžíte zpátky, poslední tři to běží znova. A já, co říkal, teď jsem se tam rozlížel, co se děje, všichni se rozeběhli, já říkám, sakra, tak já musím běžet za nima, že jsem běžel jako poslední vždycky. Takže jsem to běhal víckrát, no, kvůli tomu, že jsem jim nerozuměl. Aha, chápu, že on ti to asi nezopakuje. Ne, určitě ne, no. Ale jako, třeba byl tam i ten Američan, s kterým jsem se bavil, s tím to bylo úplně v pohodě, protože my vlastně veškerý, když to řeknu, předpisy a tak dále, tak přebíráme spíš od Američanů, co se týče angličtiny, takže já jsem víc zvyklý na tu americkou angličtinu. No a my jsme se tam právě tak bavili a on mi říká, že těm Britům občas sám ani on nerozumí. Já říkám, jak jim nemůžeš rozumět, když mluvíte stejnou řečí a on, já vůbec nevím, o čem mluvit třeba teď. Já říkám, no tak, protože já jsem se většinou ptal jeho, co říkali, protože já jsem těm Britům některým fakt nerozuměl a tenhle ten jako amík mi s tím pomáhal, no, že mi to překládal k tupcovi a pak jsem to dokázal pojmout i já, no. Ale je dobrý, že vlastně taky víš v ten moment, že v tom nejseš jediný, kdo nerozumí těm instruktorům, tak to může taky třeba podpořit. No. Podpořit v tom výcviku. Jako nebylo to úplně příjemný, no, když jsem tam vlastně s první den přišel a tam spustili a říkám, sakra, jako to bude problém tady to.
A teď jsem z toho měl jako asi první tak 2-3 týdny jsem z toho měl docela obavu, že to pro mě bude i hodně limitující jako v dalším pokračování toho kurzu, že jsem si říkal, mám se dostat do nějaký velící funkce, mám tam těm lidem jakoby něco předávat a oni, říkám, používají takový slang, že já ne každému tomu slovu rozumím, ne každý slovo oni třeba asi budou rozumět mě, že oni na to prostě používají jiný výrazy a tak dále, no, takže ale nakonec říkám, myslím si, že jsem se tam adaptoval v tomhle docela rychle a šlo to. Že by to vlastně bylo takový nefér, nebo nefér, tak, takový jako zbytečný vlastně to nedokončit kvůli jazykový bariéře. Vlastně. Byla by to škoda, no. Mm-hmm. Dá se to zvládnout, když člověk nemá takový jako znalosti s tou angličtinou. Mm-hmm. No a jak jsou na tom vlastně tedy jako Češi obecně v tomhle kurzu? Protože, nebo kdy byl vlastně poslední Čech před tebou, který absolvoval tenhle výcvik? Za druhý světový války. A od té doby, od druhé světové války, jako nikdo nebyl jako good enough, nebo a nikdo se nepřihlásil, nebo nedokončil spíš? Vím, že tam byl právě ten jeden kolega, no. který po těch 14 dnech se vrátil a jinak o nikom jiným nevím, takže myslím si, že to byla spíš jako pro nás taková příležitost k tomu, to znova obnovit tu spolupráci s Brity a jako znova tam posílat lidi na to. Teď vím vlastně o dalším klukovi, který tam má, je teď v srpnu, takže už jsme v kontaktu, už mu tak nějak plus minus říkám, na co se má připravit, na co mě hodně překvapilo tam a aby on tomu předešel a aby on to neměl takový překvapení jako já. Vlastně jako prošel jsem tím, aby si ty nemusel trpět, tak jak já jsem tam. Můžeš naučit vlastně i ty slovíčka, který ti instruktory používají. Spíš mi tam šlo to, že oni v té fyzické příprave, tam je nějaký specifický věci, který my tady tak jako úplně nebereme na to takový zřetel, že oni třeba když si dělají sedlehy, tak člověk musí mít striktně kolena u sebe, pokud nemá kolena u sebe, pokud se mu mírně rozpoje, tak už to berou jako nepočítaný opakování a takhle oni to tam berou jako hodně striktně tady ty věci. Pokud takhle člověka upozorní dvakrát, že se mu rozpojili kolena, tak končí na přezkoušení a i tady tomu pro něj může znamenat konec v tom kurzu. Že když je tam zrovna v té fázi toho přezkoušení a má tam udělat vlastně z těch 50 sedlehů třeba, tak když ho tam takhle dvakrát upozorní třeba u 38. u 40. sedlehu, že se mu rozpojily nohy, tak ten člověk končí a kvůli takovýhle, jako když to řeknu, blbosti. No. Hmm. A když ten člověk skončí, tak vlastně víš, jak to potom probíhá pro něj, jako ten proces prostě se zbalí a jde. Zapojí se zase zpátky do chodu tam, kde byl, u jaký jednotky sloužil. Hmm. Normálně půjde pokračovat v tom vlastně v té jeho práci, jenom s tím, že hold se nemůže přidat k mariňákům a že nemůže nosit zelený baret. No. Hmm. Ale takhle, pokud ten člověk skončí, ať už nezvládne fyzický, nebo skončí ze zdravotních důvodů, tak má pořád šanci ten kurz opakovat a může tam jít znova. Ale pokud člověk to ukončí na vlastní žádost, že řekne, tady to už prostě na mě moc, že už chce skončit, tak už potom vlastně nemá možnost znovu se pokoušet absolvovat ten kurz, protože už mu tu možnost nikdo nedá. Že je tam vlastně jeden pokus, pokud ten člověk v rámci toho kurzu řekne, už nechci, tak to pro ně znamená, fajn, tohle člověka tady prostě už nechceme, protože už to jednou zdal a už nikdy nemá tu možnost se tam znova účastnit. A ty teď po dokončení tedy si dostal ten zelený baret a vlastně jaký jsou potom tvoje možnosti? Si můžeš přidat jakože ke komu? K britskému komandu nebo k těm Royal Marines? Nebo jak to funguje teď pro tebe? Tak pro mě jako pro zahraničního, tak nemůžu jít přímo k ním, protože to by tady byl dezerce u nás. Takže pro mě, jak jsem říkal už na začátku, je to nice to have. Prostě mít jako baret a mít to privilegium a tady jako v České republice, říkám, to nemá vlastně žádný význam, protože vzhledem k tomu, že jsem první od druhé světové války, tak se k tomu tady asi ani nějak jako nepřistupovalo, že co s takovým člověkem, kdo by to měl. A teď, když to mám, tak stejně se nic nezměnilo, takže říkám, mám zelený baret na kanclu a tam na mě pěkně kouká a to je celý. No. A jak tě přivítali, když jsi přiletěl a zpátky? Měl jsem hezký přivítání na letišti přímo, no. Na letišti a byla tam celá moje rodina. Dokonce velitel tam za mnou přiletěl na poslední týden toho výcviku, kdy jsou ty 4 závěreční testy, ty komando testy. Kde mě přijel podpořit, čehož si hodně cením, protože tam vlastně přijel na svoje vlastní náklady, všechno, jakože se na to vzali snad volno, takže
klobouk dolů před mým velitelem a přivítání bylo hezký, no. Jako všichni mi gratulovali, říkali, že to je super a mělo to jako taky velký ohlas, no. A přistupuju k tobě teďka v 43. pluku nějak... Teď už jako... na to všichni zapomněli. Jo. Ne, pořád je určitě jako na to braný zřetel, jako, uh-huh. Že každý, jo, to je ten, co má dvě komanda a podobně a vždycky, no, takže takhle jako určitě to tu prestiž sebou nese, ale že bych z toho jako měl nebo skýtal z toho nějaký výhody, to vůbec. Ani já bych si to nepřál, jako abych byl teďkom braný jako někdo víc, že jo, udělal si tady britský kurz komando, že jsi prostě, ne, to, já to tak ani nechci brát. Mm-hmm. Prostě beru to tak, že dostal jsem to za úkol, jel jsem tam, splnil jsem to, jsem rád, že jsem to udělal, mám být aspoň na co hrdej na sebe a Tak to prostě bude. A nebude to tak, že tě třeba budou zvát do rozhovoru. A... No, jo, už no, se stalo. Jasný, jo. Taky ještě mám tady poznámku u toho vlastně étosu, toho komanda, mm-hmm. vlastně těch vlastností nebo charakteristik, co byste měl splňovat, byl hodně zdůrazňovaný smysl pro humor. Vlastně tam bylo vždycky zdůrazněno, jakože jedna z tvojich jako charakteristik by mělo být schopnost zachovat si veselou mysl i v těch jako špatných podmínkách. Tak jak se na tohle tam jako ohlíží nebo bere zřetel? Je pravda, že oni tady to tam berou docela jako, co je pravda, tak teď mi to tak došlo, že to berou jako docela důležitou věc, že když se člověk cítí hodně mizerně, tak aby prostě neskopil hlavu a nešel jenom jako mula zamračený a nepřemýšlel nad tím, jak to všechno štve, jak všechno stojí za pret a jak by nejradši nechal schořit celý svět teďkon a ale spíš ty instruktoři jdou a začnou jako trochu jako vtipkovat, aby člověk si udržel pořád jako to pozitivní myšlení. Takže to si myslím, že tady to je tam poměrně, teďkon, jak mi to říkáš, tak mi to vlastně došlo, že oni tady to, tam se snaží hodně udržovat to pozitivní myšlení a ten smysl pro humor. Furt keep smiling, to bude dobrý prostě a tady to berou jako asi vážně, no. A měl jsem taky nějakou takovou jako vyloženě černou chvilku, že by tě šel někdo povzbudit? Jo, určitě jsem. Jakože bavili jsme se o nich, ale víš co, jako tuhle jako spojenou s tím humorem. Jo, myslím. Tak říkám, hlavně já jsem tam asi nejvíc vtipkoval s Nizozemcema a Briti mají trošku jiný takový smysl pro humor, takže s tím jsem se já, říkám, osobně úplně nějak extra nerozuměl. Samozřejmě mám tam nějaký lidi, s kterými jsem v kontaktu do dneska, ale s těma instruktorama samozřejmě ti... Při tom jednom přesunu ten jeden mi tam hodně pomáhal, když už jsem to měl taky plný kecky, tak za mnou prostě přišel a říká, co pak, už unavený? A říkám, no, tak trochu a on, neboj se, bude hůř. A jo, a ono takhle, když se člověk jako začne bavit s někým, tak zase ho to trošku navede myšlenkově jinam a trochu se jí pousměje nad tím a pokračuje dál. No, bavili jsme se taky o tom výcviku v té francouzské Guajáně, který bys možná chtěl navázat. Že? Ale jsou ještě další třeba nějaký jako komando výcviky, který máš tak v merku? Já jsem říkal, že bych mohl být tester takhle těch výcviků, že bych ještě mohl zkusit rangera třeba. Ale to neříkejte mojí přítelkyni, protože tam mě zabije jinak už. Ne, s tím francouzským, s tou francouzskou Guajanou, tak to mi přijde zajímavý v tom, že je to úplně jiný prostředí a je to prostředí, v kterém si tak člověk prostě nevyzkouší být jako po dobu dvou měsíců. Je to džungle. V té džungli je tam x nespočet nebezpečí a všeho a jasně, když tam člověka naučí to, jak tomuhle předcházet, tak mi to přijde právě hodně zajímavý. No. Mm-hmm. Takže asi ta francouzská Guajana rangera už bych asi absolvovat nemusel, no, nebo netoužím potom. No a přítelkyně teda, když ji oznámíš, že jako tak, tak jsem si vybral další x měsíční kurz, tak to já, co ona na to já říká? Já bych ji to asi naservíroval trošku jinak, řekl bych, že dali mi to rozkazem, že tam musím jet. Vlastně. No, jakože tak... spíš, jako není ráda, že budeš dlouho pryč, nebo se spíš bojí, jakože no, tak... co by se ti tam mohlo stát? Právě, no já si myslím, že to je z obou dvou jako hledisek, protože když to jako vezmu, říkám, za poslední půl rok jsem za posledních 7 měsíců jsem byl 6 měsíců pryč, tak z toho není určitě žádná ženská nadšená, když chce mít doma chlapa a kdybych ji oznámil, že na další 2 měsíce letím zase někam, tak si myslím, že by z toho nebyla úplně nadšená. No. Mm-hmm. Myslím si, že by to bylo trochu oheň na střeše. Ale ne, ona je taková hodně, jak to říct, ona je
tomhle tom moc milá přizpůsobivá, takže... Tak doufejme, že to tak zůstane i nadále. Až jí oznámíš tu Guajánu. Teda. Už jsem jí teď řekl, že koupíme psa, tak aby nebyla doma furt sama. Tak... Tak to je pěkná příprava, na to se přijde. No, no když... Když se vrátíme ještě i k tomu 43. výsadkovému pluku, tak co tam je vlastně vaší jako běžnou činností, když tam pracujete? Tak tím, že jsme jediní jako, nebo jako jediná výsadková jednotka v České republice, tak máme především aeromobilní operace a máme tam 4 jednotky komando, jsou to jakoby jednotky roty, což je vlastně na stejné úrovni, ale tím, že jsme pluk, tak jsou přezdívaný komando ty jednotky. První a třetí komando se specializuje na boj v horských oblastech, což znamená hory a podobně, takže ty jezdí na výcviky, pokud vím, tak byly i v Alpách a tak, takže ty to mají v tomhletom docela zajímavý. A druhé a čtvrté komando, na kterém vlastně se já sloužím na čtvrtém komandu, tak mají boj v zastavené oblasti. Takže vlastně každá z těch jednotek se specializuje trošku na jiný druh boje a to záleží, kdo co jakoby jak preferuje, ale mě vyhovuje právě boj v zastavené oblasti a tak jsem rád, že můžu zůstávat na čtvrtém komandu. A vy jste potom jako připraveni na to v případě jako potřeby jít přímo do akce, jako přímo do boje? Tak je to pořád se připravujeme v rámci nějakých hrozeb, když se podíváme na Ukrajinu, tak vlastně jsou veškerý boje, co se tam vedou, tak jsou v zastavených oblastech a myslím si, že teďkon máme dost informací, dost know-how, co a jak používat, jaký technologie nově díky Ukrajině, takže tady tom se teďkon připravujeme, co se dá. A vy vojáci takhle přímo v tom prostě v praxi bo jak moc pohlížíte na to, že by něco takového bylo reálné i tady, jako u nás v Česku nebo v NATO? Upřímně doufám, že tady u nás k tomu nikdy nedojde, doufám v to. A jinak jediné, co pro nás může jako přijít v úvahu, že by bylo reálné nasazení, tak v zahraničních operacích. Mm-hmm. Jo, jakože v rámci NATO. Tak, v rámci NATO. Mm-hmm. Jako na našem území nebo v jakýmkoliv státu, kde je členským státem NATO, tak pochybuji, že by teďkom byla vedena nějaká ofenzivní operace, že bychom tam museli být nasazovaní nebo tak, ale jako v rámci těch zahraničních operacích jsme si myslím dost dobře využitelní. Mm-hmm. A ty osobně byl už v nějaký jako operaci nebo jaká je tvoje historie tady v tom? V zahraniční operaci jsem nebyl, protože jediný co, tak vlastně jsem tady 5 let studoval na Univerzitě obrany v Brně. A pak jsem nastoupil k výsadkovému pluku, kde jsem byl teda v rámci teďkon EUBG, což je Battle Group Evropské unie, tak jsem byl na Slovensku, ale neberu to jako zahraniční operaci úplně, beru to spíš jako takový větší cvičení 3měsíční, kde jsme tam byli jako předvoj, abychom to tam připravili pro ostatní jednotky a jinak, jak jsem potom říkal dál, jsem byl v Británii a český komando, který jsem stihl ještě tady na univerzitě. A to český komando to absolvovalo ještě kolik lidí u nás? Co jsem já tak koukal, tak v tom roce 2019 si myslím, že to bylo 200 lidí a průměrně bych řekl, že to udělá tak do 15 lidí ročně, takže a jestli to je teďkon 260 vojákům, tak si myslím, že to je taky reálný číslo. No. Mm-hmm. Ale takže tam jako větší úspěšnost než u toho britského komanda? A paradoxně není. Protože na britském komandu nás nastupovalo, dejme tomu, průměru nějakých 70-80 lidí. Dokončilo to necelých 30, možná 20 lidí. A když nastupují tady, nebo pokud máme výběrové řízení na český komando, tak vlastně z výběrového řízení se může zúčastnit 40 lidí, do kurzu nastoupí 26 lidí. Max si myslím, a jestli to dokončí třeba 8 lidí, tak je to hodně, no. Mm-hmm. Jasně. Tak obě to jsou prostě náročné. Je to, každý má svoje, no, každý má svoje. Český komando bych řekl, že fyzicky není tak náročný jako to britský, protože to britský
se zaměřuje především na tu fyzičku, hlavně aby byl prostě voják dobře fyzicky připravený, ale to český komando je víc o těch znalostech a dovednostech, aby člověk byl schopný to aplikovat jako velitel právě v tom vedení těch bojových operacích potom. Mm-hmm. No mám na tebe ještě na závěr vlastně otázku takovou jako z praxe, jak tyhle všechny tréninky nějak změnily, jako změnili tvůj pohled na svoje vlastní limity, co jsi dřív myslel, jakože člověk čeho není schopný, ale pak jsi jako ověřil vlastně čeho všeho schopný je, tak jak se průběžně mění tvůj pohled na tvoje vlastní limity? Já si myslím, že já jsem se vždycky asi hodně podceňoval, že jsem si o sobě myslel, že jsem čajíček a že nic nezvládnu a potom, když takhle procházím teď ty výcviky, jak si říkám, tak asi úplně bych v sebe mohl mít trošku větší sebevědomí, ale pořád si nemyslím, že jsem schopný úplně všeho a jako dosáhnout cokoliv, to určitě ne, ale určitě se to změnilo v tom, že trochu v sebe sám víc věřím, vím, čeho jsem schopný, teďkon vím, kde je můj limit, protože si myslím, že teď v Británii jsem si teda toho limitu jako už párkrát dotknul toho dna a vím, jakoby na čem třeba pracovat. Vím, že potom, když jsem v těch stavech, kdy jsem unavený a podobně, tak nejsem úplně nějaký přívětivý vůči ostatním, že nejsem úplně takový přátelský a že jsem takový nepříjemný a podobně, takže vím, že i tady po té stránce se dá na sobě pracovat a že tady tomu pořád pracovat na sobě můžu. No. Mm-hmm. Mně se líbil jeden komentář u toho, když absolvoval to český komando, tam někdo psal, že na klučinu z paneláku, co v 15 neuměl rozdělat oheň, palec hore, chlape. Je to tak, no. Takže v 15 to bylo tak, jako, že se ještě neuměl rozdělávat ten oheň. Jo, tak tam je psaný, no. Vydal jsem na sídlišti a hrál jsem hokej a byl jsem taková, jak to říct, no, panenka trošku. Ale to se každopádně změnilo. A pravděpodobně ještě bude měnit do budoucna v dalších výcvicích, které tě čekají. Takže ti moc děkuju, že jsi přišel nám sdílet svůj příběh nebo svoje zážitky z toho výcviku britského komanda, který můžeme všem jen doporučit. Určitě. Aby si ho vyzkoušeli. Takže ještě jednou díky a děkuju i našim divákům a posluchačům, že jste s námi zůstali a kdo chce více našeho obsahu, tak může jít na herohero.co/světový a tam ho najdete spousty. Mějte se a čau.